Takže čau lidi, tady Kjasan a Emmet a dneska si zahrajeme Hide and Seek. My jsme vám to slibovali s Jasanem, že jo Jasane? Jo. Tak jdeme asi sledovat Seeker, ne? Asi jo. Je to taková hra docela, když tě zabijou hned na začátku, tak to je pak docela otravný. My jsme se totiž joinuli my jsme se joinuli prostě na začátek hry, no. No jo, no. Já mám zase trošku jinou postavičku, že jo? Jo, on má to takovýho vymakanýho bacona. Jo, a ještě mám takovou jinou animaci, když stojím. Jo. Zajímavou, to vidíte potom ve hře. Ují. Jako toto není špatná hra. No. Tak by se mohli dát Murder Mystery bez týmu. No, to taky, jo. To je doba než to. Já si tu asi tančit. Jo, jdem. Jdu s tebou. Víš, že tančím? Jo. Já to jdu taky. Počkej, já se postavím na tebe. Teď tě nevidím, že tančíš. No, teď ne. Jo, teďka. Já se tu kouknu. No, tak to je nejlepší. Co jo? Co to je? Raketa za Myslíme, že máme pety. pety? Můžeme ghost modu. Jo. My jsme tam ukázali, jaký máme pety. No tak to pak ukážem. No, čekám. Za ještě chvilku. A oni skoro nikoho nechytil do zatím. No právě tady stojí typka. A někoho ještě nechytili. Jo. Já jenom jsem vám chtěl říct, že mám zase nový meč Murder Mystery. Jo, mám nové, no. No jako, no. Tak tančíme. Takže já docela trading, no. Jako, A získal jsem dokonce i Elite Peta od tady Emmeta. jednoho chytili. Jo, to je tam ta Luka, co tam stála. Prosím, ať tu nejsem já nechci být na začátku, no. Já jo. To je za sebe. Jo. My tam máme i animaci u té fotky, jak jste mohli vidět, jo? Standard. No, z jeho zombie to nebude špatný. Já chci být zombíkem. Já ani ne. Já se nechám chytit a půjdu tě zabít. Nebo jako zombíkem. Ne, to je trapák. Jo. Ah, No. Co je špatná? já vím, ale kam se schovám. Kam je s tebou já? Budeme se teď schovat spolu, ne? Jo. Já vím, jakou schovku. OK. Dobře. Proč jsem nějaký bedně modrý, jo vlastně. Jo, no, tam začínáš. Rychle, jdeme. Hned na začátku ne, to je dobrý, že jsem. Chtěl být ty, ne? No, já bych nechtěl. Když já nevím, jestli tady to je úplně dobré. To je doba. Už to je skovaný. Jo. Určitě to mě to bude stát. Ty to. Běhám do kolečka. Ale budeš to mít hodně easy, protože nikdo stojí. Já vím.
blbá jsou vklásy, ale... Už budu. Když tak budou hledat... Zkusně, hele, jak chci vidět, tak budu zombík. Já jsem ještě nebyl zombík, si myslím. Ne. Vyjde. Jo, už jsem 2 chytil. Jak je najdeš? Hele, tam je typka. Typko, pojď sem. Nam. Jak je najdeš? No, možná. Jako schoval jsem se, ale... Já se bojím. Ale jsem docela viditelný. Hej, typku, stůj. Jo, co, hele, zkus pak ty tu. Už zbývá jenom 3. A já jsem jeden z nich, takže... Hned na začát. Já už žiju jenom s jedním týpkem, koukám. Aha. Tak jsme 2, tak já žiju a asi ještě jinou, když jsme 2 z 9. Či to už je skoro 7 zombíků nebo kolika? No, já jsem docela dobrý. Já mám rád Seekera. Já ne. Já jo. Testé No všechno. víš, co se jednou stalo, když to vybral? Jo, za Robuxy. No, přesně tím tak naštalo, protože on vybral takovou blbou mapu zrovna, on nevím, jako vybral mapu a Seekera, ale jakože to... Nechceš mi aspoň poradit, kde seš? Nebo kde je typek? On týpek nejde. No a on vybral jenom mod a mapu, myslím, ale mě to, protože byly asi 4 Seekery, tak mě vybral. Nebo jako mě to vybralo, no. Kde seš? 50 sekund. Já vím, a Ale kde? ten týpek fakt ne, ten druhý týpek nevím, kde je. Jako já klasicky vím, kde jsem, ale... Já si mě neporadí, jo. Ne, zapomeň. Ale to mě najdeš. Byl jsem tam už. Asi ne, myslím si, že nebyl. Říká, nevím kde, jako. Ještě? No, tak to vyhraješ. Jo, ještě s týpkem. Kde jsi byl? Neřeknu. Ještě poradím, viď? Ne, já bych se tam tak neskovával. Prosím, ať to seš ty. Ne. Prosím, jailbreak. Standard. Tak to budu Ale že jsem byl docela dobrý jako za zombíka. No, docela jo. Nejme, jako já mám, já si dejke mám. No, a kuchyň. No jo. Teď vám ukážu můj nový skin. Takový malý skin. Ne, prosím, ne. Jo, já sám. Kamoj. 6%. Tak se týpka opět. Tak se schováme spolu. Dívejte na Jasana. Tady, čau. Počkej, já si jako peta, já mám ještě taky peta. Tak, Kate, pojď schováme spolu. Tam půjdem. Nevím. Až máme dýpka, jak vidíte. I love you. Will you be my friend? Já jdu sem. No? Jdem spolu? Tak jo. Nebo, jo, tak by to bylo dobrý. Jo, sem, pojď. Myslím si, že tady nás stejně najde. Jdu sem.
já jdu jinam. Tak jo. Nebo tak jdem spolu, no. Víš, co nás určitě zachrání? Toto. No to já radši ne. Já radši budu takhle s tebou. Nebo pojď sem dozadu a zatancujeme se, ne? Kde seš? Tak tady budem. Už tenhle taneček, jo? Víš, že tancuju? Jo. A teď mě? Jo, já ti taky. Vidíš mě? Mhm. Ale naše pati jsou úplně stejný, akorát, že ty ho máš barevnějšího. Mhm. Si tady ještě budu moct v podstatě koupit. Jdu spektatovat Seekera. Kámo, Seeker jenom stojí. No, Tak já jdu prostě ven. Jedu za ním. a, Jo, stojí, zkus ho spektatovat. ale jo. A tak ví to. Kde stojí? Počkej, kde to je? Naproti nějaký. Můžu tam být, jo? Jo, A, on stojí v nějakém šuplíku, není to tady? taky 10 z diamantíků. Jsem to říkám do vody, kámo. Mhm. Tak, Zkus spektatovat Seekera. čau. Jenom k tobě. Zkus se dotknout Seekera. A nevím, Dotkni. já nevím, co to dělá. To ti dá nějaký gemy, myslím. Já tak jo. Fakt? Jo? Tak to bych zkusil. To zkus. Já nechci gamy moc. Já spíš coiny. Jo, jsme tu spolu. No kolik ti to dá taky, dá ti to myslím 100 coinů a 100 diamantů. Aha. Fakt? Fakt. Jsem to zkoušel. Tak se zkus, já jsem to neviděl. To máš blbý. Pochybí se! No. Modboxu sit. Jsem vedle ní tancoval. Já jsem vedle ní zatancoval. Já jdu úplně k ní blízko. No, že jo. Jsem takhle s ní zatancoval. Aha, tak už to radši nebudu zkoušet. Kámo, já jsem se jí nedotýkal. A dalo ti to gemy? Aha, tak to Dalo mi to gemy, no. Dalo mi 1000 gemů. Ti to dalo 1000 gemů. Mhm. To je dobrý. To se vyplatí. No, to se vyplatí. No. Ale já se jí nedotýkal. Já jsem dostal tako. A koho to má zajímat? Já nevím, ale dostal jsem tako. Jak se dá equipnout? Seš u mě? Jsem na tebe jako duch. Mhm. Čau, typko. Netancuj. Tak jo. Šumí daleko. Co? Šumí daleko. Já vím. To je dobře. Jenom bojíš ty duble. A prvé mě třeba zabije. Dítě.
Já svý Pikánička. Kam, Máme udělat dobrou fotku. kamu, než se mohl schovat. Ne, a jo, tady jsem se fakt mohl schovat. Jsem tancovala a uměla jsem se jí trošku dotknula. No a ruky, no. Já už na tebe nechci bavit. Tak, co? Nic. Kolik tam ještě hře? 3, 2? Jo, tak ještě 3. Budu já určitě. Určitě. Kolik máš procent? A, Jo, ještě to vlastně nevíš. Jo. jo, ten se dobrá mapa, to je ven schopku. Tak dobrou. Já 12. Tam na to budu já. No, vidíš, jsem to říkal. Aha. Kamo, já nevím, abys mě radši nenašel, Lisa. Teď to ne. A to zrovna musí být standard? Tak standard je docela dobrý, ne? Úplně no. Já nevím, kam mám jít. Já tam vím zrovna dobrou schopku. Já ne. Ty nejde. Máš blbý, já jsem aspoň zatancovat. Já jak tancuju a já držím toho medvídka. Je to úplně. Máte ještě pak. A když tě najdu, a já tě určitě nenajdu. Najdeš, já nevím, kam jsem Tak třeba seš, Co? třeba nevím, kde seš. No, proč je u mě typka? Máme vidím typku, hnedka. Typečko. Ale, no pak se nám tam tu chtěl schovat. To, jo, já musím takhle, ale. Tak, další typka. Takže mezi tím by se někdo mohl schovat, tak to tady dohledám. Máš? Někdo? Někdo tu něco nasprejoval. To je. Jasně tak. Už to asi nikdo nejde. Tak, to bychom měli. Takže. Tamhle někoho vidím, ale kdo pak nám to tam leze? A jo, tamhle je typka. Já to... Jak skočila? Co? Jak skočila? No, já to zpět cítím. No. Typečka je malý. Tam šla? Já nevím. Haló? Tamhle vidím typečka. Tam je! Ona! Jej domů. Jo, typka. No, tak ty umřeš. Ta umře. Jak to? Kamu kde je? Ona se asi někde v těch koulí, ne? Jo, tamhle je. Kamu? Máš to, ha. Tam jsem viděl taky typku. A je dobrý, je... A je v háji. Co? Byla v háji. Byla, no. Tady tam jsem jí dověděl bejkna. Nějaký port? Kde? Nevím, mě nefunguje. Aha, to není
Ty... Já si myslím, že to bude tam vzadu. Počkej, nedá si skovat za automaty. No, vidím Bacona. Nikam se to vystřelil. Našel jsem jednoho, ale nevím, jak se tam dostat. Kde Bacon? Na automatu jsem ho viděl. Mhm. Co fakt je? Ne, nech mě, prosím. Ne! A máš to tam. No ježiších ještě, že? Nevím, jeden budem či na těch automatech ten Bacon boy. Já jsem tam chtěl jít, ale teď mi to zase překazilo. Tak teď už tam fakt jdu. Tady jsem viděl někde Bacon boje. Mám kde jsou. Ty poradíš mi? Tak, jedna, čekaj, já nevím, kde jsou, počkej. Jiná typka je u něčeho žlutýho. Jo, hele, víš, jak jsem byl pod tím skovaný, ne? No, tak tam je takový něco žlutýho. No? Žlutýho tam je něco, no tam, no jo, tam. Jo, tam na tom žlutým je něco, nějaká typka. Na kraji. Ne, nahoře, nahoře. Aha. Tady? No, na tom žlutém. Kde tu je? Haló? Nahoře úplně. Nevím, kde byla. Nahoře, na žlutém. Ale jako chytne mi 6 a hlavně jsem chytnul tebe, to mě stačí. Co? Mně to nestačí, Ale protože... tam mi to šlo? Tam to šlo, ne? Jako, a mě taky, že jo? Ale nás tu vzdáleně málo. No. Jailbreak. To bude asi poslední hra, ne? Ještě jednu dáme. No, něco docela dlouhý, no, to jako můžem. Jak dlouho je video? 23 minut. No, tak to by asi... Jo, to chci, ty dobrý. To by asi stačilo jenom tahle mapa. Proč? To je 23 minut. 20% mám. Já 7. To třeba budeš? Nemyslím si. A nebo já? To máš ty podle mě. Jak to? Taky Bacon. My jsme viděli, a jo, vlastně Jailbreaker. Já tady vím, že tady je někde někde. Já jdu tam k poli. Ale vidím port a to by mě tam vzalo poslal, kam si myslím. Tak dneska uděláme trošku delší. Tak to přesně chtěl být. Takže budu tančit. Já vidím zlaté hustý, zlaté ty mraky. Já vím, kam jdu. Kam? A já tady sklouznu. A tady budu. Jo, tady to je dobrý za plechovkou. Tak já to zkusím, to sezení, jestli půjde vůbec. Když napíš, tak bych si měl sednout.
Ne. Ne. No, zkusil. Ty mi panikuju, to nejela. Jo, ty jsi koupil Black Hole. Jo. Tak to si potom koupím taky. Nevím sice, co to dělá, ale... Já si klidně je zpětat. Já si nebudu tančit. Aha. Je někdo zamčený? Já nevím, mě to nezajímá. No tak to bylo rychlý, tak to rovnou může dát další hru. Jo. Ještě je teda poslední hru. Jo. No nějaký zase 2 ocenění. Jo, já jedno. Escape. A něco. Kolik mám peněz? No nějaký nový spray. No. Tohle si anekdotám. Možná tenhle. Co bude, co bude? La. Jo, to. No, takový... Když někam tady, tak se schováme spolu. A co, jak víš, že nebudu? No to je pravda, ty budeš. Mám 20%. No tak to já mám 10 teda. No tak uvidíme, jestli mě chytneš. Docela se bojím, že asi jo. A kde se schováš? Schovám se do těchto. Nevím, kam se schovám. Někam musím vymyslet. Já si otevřít Česku. Co mi tam padne, prosím, je to dobrý, jo. Proč mám další tako? No to je. Jaký mídlo. A chci zatančit, prostě ne. Jsem schovaný, jo, uvidíme. Jutan. Tak klidně ti najdeš. Nepřeju ti to, abys mu našel, ale já jsem ti taky. Já tě nepotřebuju najít, já potřebuju najít hodně spíš. Na závěr videa jsem Seeker. No, jsi byl na začátku jako zombíka. Tak já tě už to. Dobré jitro, jak se máte všichni? Tam vidím holku. Jo? Jdi do Spectatru a Hej, to jsi viděl. já nevím, kde tam byla jsem se. Máš na to teda... Máš na to snad 5 minut. Kde jsou všechno, to je hrozně velká mapa. No, jako je docela velká, no. Ještě, že není jako noc. Kde jsou? Já nikoho jsem ještě nenašel, kde jsou. No. Jo, tamhle je typka, aha, tady je. Jo, tady. To se tady ani nevidí. Máš prvního. Tamhle vidím holku, jak skáče. Kamu, kde jste všichni? Kolik nás tady je? 10. Jo, tady jsem někdo viděl typku skákat do toho zelenýho. Když byl tam dole, tak jsem tady viděl skákat. Kde jsou všichni?
Kamu, kde jsou? To má někde dole. Jasně, jsou dole. Kurňa, Čau. ale ten týpek, proč tam spál? No jo. Rozradil se líčura. Tak jako ty velká parolně. No, teď to dohraj. To zkusím. Tak já stejně málo lidí najdu přece. No, takový, tak čau. Tak čau lidi.